Nazdar, opičáci! Vítám vás u pondělní HiFi vize. Nyní se podíváme na labužnický cipísák. Cipísák pro ty, kteří si rádi vychutnají dlouhé trasy s velkým převýšením. Ahoj, já nevím, zase budeš mít hladový kamarád. Vytoč to. Co to děláte? Koukáme se na ty nahoře. Umíráme. Odpočívám. Já tady odpočívám. Ne! Ne! Otoč se! Máš štěstí. A už není. Je? Tak tam půjde. Doma další! Když jsme se všichni živi a zdrávi vrátili z cipísáku, zapálili jsme oheň a opekli špekáčky. Pro lepší zažití nám skupinky zahrály vtipné scénky. To nechytne na poprvé, bude potřeba točit. Jako, že jeli turbíny, to nebylo nic slyšet. Tak dále. Samý. Pizza servis, jak rádi pod víno. Sofa. Ahoj, Sofa. Hoštičky, co? Mama na to ještě bude dávat. Co kdyby jsme v HiFi vizi vysílali jenom boheň? Jako pozadí? No. To nejstarší vydání, to byla první vydání a písnička. Otvoř ještě. Tam by to taky mohli dát. Ale mají tady tři citronky. Co do toho pícháte do toho hně? Myšel, jak vám jasně říkají, do něj nepícháte. Právě ale my tady jsme. Já jsem si tam pouze položil hlas. My jsme strážci jeho zákon. Taky zakázaně, nemáš mi si učermovat před okem. Hej. On je moc krátký. Moje reakce jsou... Já jsem vypravěč. Já jsem krásný princ. Julie, co děláš tak pozdě na tom počítači? Okamžitě to vypni. Já jdu sejkat dřív, vy tady počkejte na mě. Takže tento poník je opravdu velice rychlý. Dokáže vyvinout rychlost 2 km za sekundu. Tamhle v dálce vidím nějaké světelko. Cože? Julie ve vztahu? A s tím kapuletem? Slyšel jsem, že Merkučiho má na svém počítači zapamatované heslo k jeho Facebooku. Tak já jsem samozřejmě jako vždycky poníka nedostal. Byl jsem první pod čarou, ale to už se stává. Zatleskám
ve skupině D za to, že se snažila. Hajde, někam do lesa. Třeba to jednou dotáhneš na hlavního vedoucího. Ale až po Šimkovi. Vlasti služ, tělo tuž. Tímto sokolským heslem jsme se řídili při odpoledních aktivitách. Hráli jsme vybíjenou a dělali kliky. Klidně může, protože když to chytli, tak on se rychle vrátil, ale byl rychle vybitej z toho. Čekej, jak hážu Aneta, ty jsem tady poslal. Hej, tak to je. Natáčíte, kousám tu trávu. Ty nekousej. Tak ti bude natáčet, jak nekoušet trávu. Promiň. Jsi dobrý cíl. To trošku ale bolí, ale. Prohráváme. Skoro. To chce trošku zaktivovat. Spokojený s vaším výkonem? Jo. Hele, moc ne. A proč? Protože jsem zase venku. Zase o to jednoho samého člověka. A kolikrát? Po třetí. To je pěkný. Není to pěkný. Já si myslím, že to je pěkný. Když jde o něho, je to pěkný. Chutná vám tráva? Chutná. Proč se nemáte rádi? Co máme rádi? On je to taková akorát sranda, co ty můžeme projevit. Tak myšák. Kupni se pijeme. Ane. 20. Už ne. 25. No právě. Kuk na kameru. A co já? Kde jsem já? Ty asi tak jo, jsem udala pěst v uvozovkách, já jsem to jen naznačila, od teď půl hodiny stimulovala, jak to bolí. Ne, on spáchal rovně až k zemi. Jsi tak do poloviny. Ty bombaš. To jsem přehnal. Ještě moc k zemi. To je zajímavý subjekt. Nech ten míč, nebo poletíš tamhle do příkopu. Dělej pek. 60. Teda, pánové, méně pařit na počítači. A to je z dnešní Pondělovize všechno. Těšíme se na vás v úterý zase s někým jiným. Nazdar!